Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska nás čeká něco úplně novýho a já jsem se na to fakt strašně moc těšila. Během toho, co jsem nemocná, totiž vyšla úplně nová hra Planeta Zoo. Já jsem u té hry už pár hodin strávila a musím říct, že je neskutečně nádherná. Jsou tam překrásný zvířátka, jsou tam nádherný detaily a ta hra je sama o sobě dost náročná a proto jsem si ji vybrala pro dnešní video, protože dnešní video vzniká ve spolupráci s Acerem a vy už jste mohli vidět vlastně v minulém videu s Mírou, že jsem od Aceru dostala fakt nabušený herní notebook. Každopádně Acer mi poskytnul ještě o něco novější model, abychom společně vyzkoušeli. Takže jsem na to maximálně zvědavá, protože tahle hra je fakt softwarovou výzvou, což ostatně pochopíte, až uvidíte ty nádherný detaily. Já si myslím, že se vám to bude líbit, protože já jsem z toho úplně nadšená. Notebook, na kterém budeme hrát, se jmenuje Predator Triton 300. A když ho vlastně porovnám s tím, který já teďkonc mám, tak je o něco menší, je lehčí a z toho mýho holčičího pohledu, já zase na ty konkrétní specifikace moc nejsem, ty najdete rozhodně v popisku videa, tak se na to mrkněte. Tak já jsem nadšená ze svítící klávesnice. Ano, takováhle triviální věc mě prostě dokáže nadchnout. Samozřejmě můj notebook svítí červeně, což je nádherný, úžasný a dokonalý, ale tady u toho Tritona přece jenom je RGB klávesnice, což znamená, že svítí všema barvama a to je prostě skvělý. Každopádně my tady nejsme kvůli tomu, jak ten notebook vypadá, jsme tady kvůli tomu, co všechno zvládne. A dneska jsme si pro něj teda přichystali výzvu v podobě Zooplanet a já moc doufám, že se vám tahle hra bude líbit, protože já jsem z ní unešená a hlavně bych z ní hrozně ráda udělala sérii. Takže pokud i vám se tady ta hra bude líbit, určitě mi to dejte vědět do komentářů, klasicky lajkem a budu moc ráda, když tohleto video podpoříte sdílením. Taky nezapomeňte přidat se ke mně na sociálních sítích, zejména na Instagramu, kde jsem naprosto nejaktivnější. Tak jo, jdeme na to. Musím prásknout na Míru, že tady ta hra oslovila i jeho a strávil u toho dost hodin, za což jsem ráda, protože přišel na nějaký věci, na který já jsem hned nemohla přijít, takže bych neměla panikařit, už by to mělo být jako v pohodě. Hele, co se mi líbilo fakt jako hodně, byly tady ty výzvy. Zároveň máte prostě nějaký rozpočet, s kterým prostě můžete tu zoo vytvářet a navíc tam máte nějaký takový jako úkoly, který můžete, nemusíte plnit a máte za ně odměny, což mi přijde takový jako fajn. Později si můžeme zkusit tamhle franšízu, kariéru, já nevím cokoliv dalšího, ale myslím si, že teďkonc bude pro nás úplně optimální ta výzva a já si tady vytvořím nový svět. Hele, a tady už to jako začíná, jo. Tady si vybereme nějaký biom, jo, v kterém to prostě bude. Nebudeme to komplikovat, zkusíme si udělat takovou jako naší zoo, takže dáme si tady mírný podnebí Evropu. Jo, bude to prostě tady u nás a ta zoo se bude jmenovat, ano, bude se jmenovat po mně, bude to Mechelen a doufám, že to bude nejlepší zoo na světě, uvidíme, jak se nám to povede. Dámy a pánové, tady se nacházíme, no tady se nacházíme na pláni, ale bude z toho časem naše zoo, bude krásná, úžasná, dokonalá a já dneska bych se chtěla zaměřit třeba jako na jedno zvíře. Ono ani nemrknete a strávíte u toho 5 hodin. Ta hra je boží a teď vám ukážu, proč je tak super hyper boží. A já jsem vám ještě chtěla ukázat, tady v nastavení si totiž dáme, ale já myslím, že ho tam máme, grafiku na úplně ultra, jo, prosím vás, máme ultra grafiku, máme úplně ty nejlepší detaily, je tam všechno úplně na nejvyšší. A proto tady prostě vidíte i stébla trávy. Je to důvod, proč je ta hra tak strašně náročná a až nám tam naběhnou ještě prostě lidičky, koukej, tady jsou prostě lístečky od stromů, to je fakt mazec. A počkej, až tam budou zvířátka, budou tam úplně krásný zvířátka, ale ty si musíme nejdřív vytvořit. Tak a jdeme na to, hele, jo, už se nebudem dál zdržovat, prohlídneme si to, každopádně o tom žádná. Co teda ještě chci zmínit, ovládá se to, myslím si, že se to ovládá snad přesně opačně než simíci, jo, což je jako trošku zradíčka pro mě, ale už jsem si zvykla, takže dobrý. Přestávám plácat a začínám to tady chystat. Co je tady důležitý, je zařízení pro zaměstnance, protože budeme mít spoustu zaměstnanců a zvířátka potřebují spoustu věcí, jo. Takže my potřebujeme si tady nejdřív postavit cestu, jako úplně první věc. Máme tady takovou velkou cestu, já bych ji klidně udělala i větší, což si tady můžeme, ale šířku tady můžeme udělat, ono to je cesta. Protože nám tady budou chodit, jo, návštěvníci, tak aby jako měli kudy chodit. Udělám tady, hele, takhle si to tady takhle přenastavím, ať to pěkně vidíme a uděláme tady úplně hrozně dlouhou, no počkej, kolik máme peněz, ať neutratíme všechno za cestu ještě, jo, to by bylo asi blbý.
Tak a teď ji trošku jako zmenším a dáme ji do stran. Jak to tady hele vyvedeme, jo? Co by bylo jako pěkný? Já si myslím, že tady už jako, tady už můžou být takhle u toho začátku nějaký obchůdky třeba, ale ať tady opravdu jako nestrávíme celý den u té cesty. Tady bychom už si vytvořili to první zvířátko, tady takhle napravo, jo, tady tohle. Tady to takhle zahnu a semka, to bude výběh úplně obrovský, ale my tam totiž dáme nějaký hrozně roztavilý zvíře, si to úplně užijem. Takhle si myslím, že by to mohlo být dobrý. Nemám teď úplně ten správný odhad, ale myslím si, že to bude v pohodě a když tak to můžeme prostě předělat. Teďkonc tohleto je náš základ, myslím si, že to bude úplně dostačující. Ale pojďme se už dostat k něčemu zábavnějšímu, než je cesta. Zařízení. Bez toho zařízení to prostě jako nefunguje, jo. Takže to prostě potřebujeme. A tady vidíte, co tady máme, jo. Chata ošetřovatele, malá dílna, karanténa, to když to zvířátka prostě jim něco je. A potom tady máme ještě malou místnost pro zaměstnance, vyloženě jako kde si dají kafičku, odpočinou si, rozumíte, od těch zvířat. Tak obchodní středisko se zvířaty, to potřebujeme, protože ty zvířátka budeme nakupovat, prodávat, jo. Tady to je akorát jiný provedení, tuším. A asi, já nevím, kolik stojí, 13,70, když to je dražší, to je nějaký lepší. Jako na tom bychom šetřit rozhodně neměli, protože když jsou zaměstnanci spokojení, tak jsou spokojení i zvířátka, pochopitelně. Takže hele, sem si dáme jednu boudičku, cože to kupujeme. Právě jsme koupili chatu ošetřovatele, nebojte se, pořídíme i ošetřovatele, aby tam měl kdo chodit do té chatičky. Tady máme dílnu a necháme jim tam mezi tím trochu prostor, protože jak jsem zjistila, tak oni mají rádi kytky. Oni jsou pak spokojenější, když jim to tam uděláte hezký okolo. Protože prostě jsou jako lidi, ne, je to hrozně hezký ta hra. Opravdu jako myslí na všechno, za chvíli nám tam řekne všechny svoje požadavky, všecko, aby to bylo žůžo, aby byly spokojený zvířátka, ošetřovatele a tak. Nevím, co to kupuju, počkej, hrozně melu do toho. Tak, tohle je místnost pro zaměstnance, teď koupíme ještě to obchodní středisko, tamhle nějaký ještě nějakou veterinu a takovýhle věci, to opravdu všecko pěkně máme. Veterinární chirurgie, také jim tam přihodím ještě cestičku, takhle rychle. A vůbec nevadí, že to křiví, naopak dá se to tady všechno pěkně jako potom upravit. Uvidíte. Tak veterina, poslední místnost, která nám chybí, je výzkumné středisko. To je dost důležitý, protože tady my budeme zkoumat, co ty zvířátka potřebují, co jim chybí a tak. Ještě důležitá věc, asi hrozně moc důležitá věc, my totiž potřebujeme transformátor. Jo, vidíte, tady ukazuje to oblast, kterou to bude jaksi napájet. Já nevím, můžu asi, počkej, on musí být ale u cesty, jo, takže to jako by asi bylo dobré, aby k němu mohli přijít, kdyby se s ním něco stalo. Jo, super. A stejně je tak důležitá věc je čistička vody, protože ty zvířátka musí mít čistou vodu. Tak, jednu sem a jednu na druhou stranu a už to budeme pomalu mít nachystané. Tohle je takový ten důležitý základ, který je prostě potřeba, no, to uděláte jednou na začátku a to je jako, řekněme asi to nejnudnější na té hře. Tak to je to úplně nejzákladnější, co jsme tady mohli udělat, jo. A teď konc už jdeme koupit nějaký ty zaměstnance, nebo koupit, no jdeme si pořídit nějaké ty zaměstnance, protože by bylo dobré mít zaměstnance. Tak hele, tady se najímají zaměstnanci úplně strašně snadno. Pečovatel, hele koukej, jak ho tam hodíme. Fú, pečovatel. Zatím necháme po jednom takhle ošetřovatel. Fú, ošetřovatel. Mechanik. Máme tady mechanika. Oni jsou prostě boží, koukej, jak jsou prostě hezký, jo. Já vám je ukážu bez detailu potom. Teď si je tam pořídíme. Hele, máme tady ochránku. To je prostě, to je tak pěkná hra. Pečovatel, či co? Jo, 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 prodejce, no, budeme muset taky prodávat, protože z toho vyděláváme taky, že jo. A veterinář. Pojď, týpku, pojď na to. Počkej, já tě musím hodit sem. Tak, a už tam máme od každého kousek. Ježi, oni jsou nějaký nespokojený, jak to? Žádná pracovní oblast. A to je důležitá věc. My si tady musíme vybrat pracovní oblasti, aby věděli, o jakou část se starej, protože časem může být ta zoo úplně gigantická. Takže já to tady takhle, hele, všechno to takhle označím. Všechno je to teď zelený a je to jedna pracovní oblast. My jsme ji pojmenovali tady jednička a pak do ní můžeme přidávat další budovy anebo to rozdělovat. To byla ještě jedna z takových těch technických věcí. Tady musím teď naklikat všem, že teda pracují v té jedničce, aby nebyly z toho ztracený chudáci, aby nebyli zmatený a nebloumali a teď už jsou všichni určitě úplně spokojení. No dobře, ještě nejsou, ale budou. Protože se o ně prostě postaráme a bude to bomba. A co teďkonc my potřebujeme? Já si myslím, že už se pomalu můžeme vrhnout na zvířátka. Jo. Hele, já dám pauzu, jo, ať tady nebylo mají chudáci sami zoufalí a my se jdeme podívat na zvířátka. Tady si můžeme zobrazit zoopedy a je tady prostě na výběr fakt mraky zvířat. Tady máme třeba
médi, ty si určitě pořídíme, já mám velkou slabost pro médi. Tady je Okapi, o tý jsem v životě neslyšela. Se poučíme ještě, jako tam je o nich i spousta informací. Tady máme orangutana, tady máme pandu a mimochodem, pandu já bych si strašně ráda pořídila jako naše první zvířátko. Hele, máme tady i prase savanový. Fuj, sklípkany. Napište mi do komentáře, kdo máte taky fobie z pavouku, protože já teda obrovskou. Já fakt jako, tohle asi si nepořídíme jen tak, nebo jedeme někam do rohu tý zoo. Želva obrovská, hele, je to tady fakt úžasný. Žirafy si pak můžeme i, ježiši, je to úžasný, hele, a tady máte potom informace o tom zvířátku a to si ukážeme, až si ho teďkonc budeme pořizovat. Rovnou se podíváme na ty pandy, ať víme, co pořídit těm pandám, jo? Takže hele, panda velká, nebudu vám to všechno číst. Jestli chcete, klidně si to tady zvětšte, zastavte, přečtěte si tady informace o pandách, ale to bychom tady strávili strašně moc času. Tak hele, tady vidíme místo přirozeného výskytu, to je pro nás důležitý, protože my podle toho jí budeme zařizovat celý ten prostor, kde bude bydlet. Vidíme, že z Asie, pochází konkrétně z Číny a biom je taky mírný podnebí, jako tady máme. Tady nám to i naznačuje, jak obrovský ten prostor potřebuje, jakou teplotu a tak. A to ona nám průběžně i bude napovídat, takže to se nemusíme bát. Tady vidíme, jako že bychom to pokazili. Ze začátku něco určitě pokazíme a tak, ale to se doladí, nebojte se ničeho. Hele, způsob páření promiskuitní, jsou to pěkní darebáci. Tak to se asi budeme těšit i, a to jsem vám ještě neřekla, na mláďátka. A to je prostě boží, jako na to se těším moc samozřejmě. Výzkum, tady potom to právě budeme přicházet na to, s čím si hrajou a tak. A hele, jdeme na to. Myslím si, že tady jako to je hrozně upovídaný, ale prostě ta hra je důležitý, abyste trošku věděli, jak to funguje. Hele, každopádně, jdu tady udělat výběh. Tady udělám úplně gigantický výběh pro tyhle ty naše brambůrky. Dělá se to takhle strašně jednoduše, takhle. Hele, jim udělám obrovský výběh. O, můj bože, my budeme mít asi jenom jako pandí farmu, nebo já nevím, to myslím, že se to trochu přehnala s tím výběhem, že opravdu jako je až moc velký. To asi nevadí, tak prostě budeme mít milion pandiček. Jako upřímně, myslím si, že dneska zvládneme fakt jenom ty pandy, jo, protože vidíte to sami, jak ten čas hrozně rychle letí a já se vám to tady snažím jako sotva ukázat, představit trošku, co se tady děje, o co tady jde. Tak, to máme takhle hrubý výběh. Tady jim šoupneme dveře, aby k ním měli přístup pěkně chovatelé. A všichni, kdo tam mají mít přístup? Hele, klidně už to uděláme. Obchod se zvířaty. Dámy a pánové, držte se! Obchod se zvířaty. A teď doufám, že tam jsou. Pane bože, co když tam nebudou ty pandy? No tak nevím, tak tam hodíme něco jiného, ale já bych chtěla pandičky, přesně jenom. Pandy, kde jste? Já je tam fakt nevidím. Ježiš, jste trapas. Pandy, já vás tady chci teďkonc. Pane bože, to je naprostá nehoráznost. My tam ty pandy nemáme ještě. A já jsem vám postavila takový obrovský výběh zrovna. Oni nejsou v obchodě k dispozici. To je teda hrozný. Tak to asi budeme mít až za chvíli. A víte, co jsem vůbec neudělala? Já jsem se vůbec nepodívala, jaký máme úkoly. Hele, takže máme nejdřív adoptovat zvířata do expozice a máme mít celkový zisk 1000 peněz. Víte co? Ještě než tady pořídíme nějaký zvířátko, uděláme expozici. To je hrozně rychlá věc totiž. Hele, obchod s expozicemi, to jsou tady ty všelijaký tyhle ty příšerky a no hmyz, hadi, ještěrky, příšerky, leguáni. Tady máme dokonce oblovku obrovskou, což je nějaký obří hlemíšť asi. A jak říkám, to je opravdu strašně jednoduchý, protože tady v zařízení jsou expozice pro malý zvířata. Hele, a myslím si, že klidně můžeme dát takhle tu expozici hned na začátek. Hned, ať tady jako můžou koukat. I když počkej, já udělám malou cestičku. Ale tady potom můžeme udělat ještě jako dál něco, jo. Ale Tak. Ať se tam ty lidi trochu k tomu vejdou. Takže teďkon sem dávám expozici. Máme teda jenom 11 tisíc, necelých 12 tisíc peněz, jo, což je nehoráznost. A já jsem to nepauzla ještě pořád. Takže a teďkon obchod s expozicemi. Co vyberem? Máme tady nějaký hadíky a můžeme tam vybrat jenom jakoby jedno zvíře. Žáby. No počkej, co je tady takovýho nejze... O, pojďme na to, škorpiony. Hele, aha, štíry. Dobře, těsně vedle. Adoptujeme si štíra arizonského. Tady vidíme, že je to chlapec. A tady si vezmeme jednu ženu. Ať můžou mít malý štířátka. Tak jo. Tak a teď, když kliknu takhle na tu expozici, dám vyžádat zvíře do expozice, tak se mi tady zobrazí ty naši darebáci. Hele, štír arizonský. Přesunout. Juhu. A ještě tam hodíme toho druhého. Ať jsou tam spolu. Super. Tak a tady na tom si ukážeme, jak vlastně ty zvířátka. Jo, hele, tady vidíme vlastně
že teď se nemají vlastně vůbec dobře, protože to pro ně nemáme vůbec hezky nastavený. Takže to jdeme upravit, hele, rozvržení. Jo. To musíme všechno. To už je tady i úkol pro naše zaměstnance poprvé, protože tady máme výzkum, tady máme veterinární výzkum, tady už se nám otevřel ten štír, prostě ta možnost výzkumu pro toho štíra. A tady kliknem na Kristý, která se nám o ně bude starat, která nám to bude zkoumat. A je to. A ona nám teď zkoumá, co on vlastně potřebuje. Já to teda pustím, ať může zkoumat a během toho my mu to tady nastavíme. Hele, vidíme, že máme blbou teplotu. Je tam úplně zima, jo. Tak já nevím, kolik to může být. Jde to pomalu nahoru, stejně tak tu vlhkost. Tu chce zase nižší, jo. Takhle, tak, jak to je? Jak to je? Trefila jsem to? Nebo ještě to jede, jo. Tak počkáme, až to dojede. Ať je to opravdu v pohodě. Skvělý. Inspektor dorazí za 16 měsíců. On nám to sem přijde někdo i zkontrolovat. Hele, on se má už úplně dobře. Zabezpečení 85. Spokojený? Spokojený? No tak to je bomba. Jenom to rozvržení ještě potom a to jim zase nabídou ty procenta. Ale teďkonc jsou v pohodě a jdem se na ně mrknout. Takovýhle pěkný to tam je, kde jsou darebáčci. Musím se přiznat, že expozici jsem takhle ještě neskoumala. Já vůbec jsem se snažila, abych si ty detaily neprozradila, abych se na to podívala i s vámi. Kde jste? Štíříčci? Jsou tam někde? Tady je malý štíříček. No, dobře. Je tam, necháme ho spínkat, necháme ho odpočívat. A už nám sem chodí lidičky, protože už mají chodit na co. No ale teď nám tady chybí spousta věcí, nějaký lampy, sedačky, nějaký obchod by to chtělo a tak dál. Je toho jako neskutečně moc, ale myslím si, že bez toho jako ještě chvilku vydržíme, že dneska bychom si zasloužili tady prostě ten výběh s nějakým opravdovým, krásným, obrovským zvířetem. Hele, a co teda tady ty adoptují zvířata do expozice? A jo, my máme vytvořit dvě expozice. Hele, ještě zvládneme jednu expozici a jednoho chlupatýho tvora sem. Nutně potřebuju nějaký obr zvířátko, jo. Tak my si tady zatím můžeme nechat teda puštěnou takhle krásně tu zoo. Teďkon skoupíme ještě jednu expozici, nebudeme se s tím jako moc spatlat. Hele, tady rychle koupím takhle druhou expozici, ta by mohla být, jo, jak se mi to propojilo zvláštně. Hele, já asi nechci, aby byla cesta mezi nima, to je fakt divný. No. Máme tady druhou expozici, do ní taky vybereme nějaký zvířátka. Možná, že bychom mohli mít třeba, tady jenom jeden leguán, tak to by byl dost smutný, ne? To bych chtělo jako, aby byly tady aspoň dva od toho druhu, aby nebyly nešťastný. Tak, co mi to teda vybereme, jo? Tak nějakýho hada pěknýho? Hele, tak můžeme vybrat tady ty smrtonožky, jo? Smrtonožka zmí. Adoptovat? Smrtonožka zmí. Chlapák, adoptovat. Tak, tady je úschovna pro zvířata expozice. Přesunout, šoupneme tam. A tady smrtonožku přesunout, šoupneme tam. A tady jsme splnili první úkol, dámy a pánové. Adoptujte zvířata do expozice dvakrát, jo? Vyzvednout odměnu. Co jsme dostali? Co jsme dostali? Já pořád ještě nevím, jakou odměnu. Ne, neviděla jsem to. A teďkonc určitě musíme zobrazit, podívat se na to, jak se mají, protože určitě se nemají jako úplně ideálně. Hele, teplotu jsme trefili, to je úplně dobrý a potřebujeme trošku větší vlhkost tady, aby se měli úplně dobře a už, jo, super, to je taky dobrý. Skvělý, jsou takhle pěkně v pohodě, což je strašně super. Důležitá věc, kterou musím udělat, vlastně nám tady přibyly dvě budovy a já je teda musím přidat zase do té pracovní oblasti. Upravit pracovní oblast a já takhle na to poklikám a všechno, co je červený, přidám do té jedničky, to je celý. A tím, že máme zase další zvíře, tak se nám otevřely další možnosti výzkumu a abychom se nezdržovali, já si myslím, že na to můžeme úplně v pohodě najmout tady dalšího výzkumníka, kdo nám to tady vlastně dělá, veterinář nebo ošetřovatel. Člověče, já teď nevím, koho jsme na to dali. To je tady ta Kristý a to je veterinář. Tak jo, máme veterináři novýho. A to je chlapák. Dámy a pánové, to je chlapák. Pak se koukneme na ty postavičky, jsou taky hodně dobrý. Jo. Takže hele, pracovní oblast, tady někdo vytížený, bezpečnostní stráž, spokojenost, nic moc, energie. Nízké pracovní vytížení, no on je nešťastný, protože má málo práce. Hele, pracovní oblast jsme přidali tady a teďkonc tady Shannonovi dáme za úkol zkoumat smrtonoše zmí. Dámy a pánové, ale hřeb dnešního večera, jo. Hele, tady už jeden výzkum nám vyskočil, super, výzkum dokončen, gratulujeme. Podařilo se ti objevit tři položky u prvního druhu, u jednoho z druhu. No jako ta čeština koukám není úplně ideální, ale dobře. Jdeme pokračovat, výborně, automaticky to pokračuje, ale co je důležité, že teďkonc, jak jsme tady vyzkoumali, tak my to můžeme hnedka aplikovat, použít, protože většinou, a je to tady, hele, rozvržení, my tady tím, že jí tam něco přidáme, tak prostě bude spokojenější. Teďkonc tam má nějaký kamínky, který to tam dělají hezčí a tady vlastně vidíte, že vlastně ta spokojenost tou expozicí už je 90%, takže tímhletím se to navyšuje, ty zvířátka budou šťastnější, lidi budou taky šťastnější, protože vidějí prostě nadšený zvířátka, který jsou prostě úplně v pohodě.
Pak je tady teda ještě důležitá věc, kterou bychom tam měli asi dát předtím, než se vrhneme na naše nový zvířátka. Jasně, jako bankomat třeba, aby se lidi mohli vybrat, a schránka na dary. To je totiž věc, díky který prostě ty zvířátka potom tak vydělávají tak nějaký korunky, který tady v té hře rozhodně musím vydělávat, takže počkej, já to tady i hodím rovnou tady tak nějak okolo dokola. Tady ještě ani nevím, co tady budeme mít, ale rozhodně to bude úplně nějaká senzace. Tak, dámy a pánové, je to. Další věci vám asi ukážu až příště, protože kdybych se tady zabývala teď úplně každým detailem spokojeností tady lidiček, který teda jinak jako se zdají být spokojený, tak bychom tu byli ještě dalších 10 milionů hodin. Já si myslím, že to si můžeme tyhle ty detaily později nechat tady na pozdější díly, ale já prostě potřebuji nutně jako v dnešním díle tam dát prostě nějaký krásný obrovský zvíře. To je takový cíl, který jsem si tady stanovila, ale fakt jsem, jo, máme tady pandu, ježíš, pardon, já jsem prostě strašně moc jela pandu. Jenže hele, my nemáme tady nějaký lístečky, ze který jde koupit, jak to, že ne? A hele, co to je? Záchranářské kredity můžeš získat následujícím způsobem. Vypouštění zvířat do divočiny, prodej zvířat na trhu, posílání avatara na návštěvu jiných zoo. Tak to jsou tady takový hostující, vždycky mi to ukáže, že je tady hostující hráč, a to bude teda asi tohleto. Každodenní přihlašování a plnění komunitních výzev. Takže je to opravdu spoustu, ale dámy a pánové, já teď nemám na pandu a fakt ji jako strašně chci, takže sakryž. Co z toho jako můžeme teď splnit? Asi nic, hele, vypouštění zvířat do divočiny, no, to jako teď asi ne. Tak asi pandu si necháme na příští díl. To se obávám, že nestihneme, takže panda bude takovej náš dlouhodobější cíl asi, zatím jako myslím si, že teda v příštím díle spíš. Tak co bysme se vybrali jinýho roztomilýho, co tady je takový nejroztomilejší? Strašně drahý jsou tady ty medvědi, ale jsou krásný. Když ne panda, tak medvěd, viď? Ale tady nám ještě vyskočilo něco nějaký, cože to tam máme? Veterinární výzkum nám tady vyskočil. Tak na to mrknem. Ano, pokračovat, prosím, výborně, pěkně zkoumají, je to krásné. Víte co? Tak si pořídíme vlky. Už jsem se rozhodla, hele, jdeme tady. Vlk obecný a k němu, to byla vlčice vlastně, a k ní i vlka. Tak, už to tady máme nachystaný. A rovnou je takhle přemístíme, počkej, tady to máme, úschovna zvířat, a rovnou je přesuneme semka, darebáky, ukáž druhýho taky, přesunou. A teďkonc, je to tady úkol pro někoho, honem jdu, hele. Tady ten týpek, ten se úplně, to je paní, tak pardon, tady ta paní, anebo tenhle, počkej, oba běží jak o život, jo, a dávejte, dámy a pánové, pozor, tady ta dáma už běží tady k nám do výběhu, a za ní hned ten týpek, a hele, a máme tady vlka, a máme tady druhýho vlka. A počkej, oni jsou v sobě, to není moc hezké, ale teď se můžete podívat, úplně, o můj bože. No, díky bohu, že jste jako odešli takhle od sebe. Teď se můžete podívat konečně na ty nádherný, úžasný a dokonalý detaily, protože to je prostě bomba. Prostě skvělý. No a už tady utíká úplně nadšeně, akorát myslím si, že vlastně moc nadšený není, protože tady jinak nemá vůbec nic, chudák. Tohle to je důležitá věc. Já to teda pauznu, ať je netrápíme. Tady vidíme, jakou vlastně trávu nebo cokoliv, co tam prostě ty zvířátka musí mít. Vidíme, že tady má vlastně strašně moc vysoký trávy a může tam mít třeba víc půdy. Takže já si tady vyberu takhle půdu. A to, kde je ta vysoká tráva, já takhle hele, jo, já to takhle úplně poseču. Tak jak to vypadá? No, tak to bude na dlouho. Tohleto, to bude opravdu na dlouho. Já to tady vlastně můžu, hele, já to tady můžu úplně ukrutně zvětšit. Asi. Jo, funguje to, docela to funguje. Tak, to je asi jako fajn to udělat tak, teď tam máme moc půdy. Takže teďkon to zmenším, udělám, hele, takhle udělám tu nízkou trávu, tady třeba. Ať to není zas moc, hele, kameň nějaký jim sem dáme. Koukni, jak to vypadá, hele, to je hezký. Oh, kamení. Tak co tam? Jo, ještě můžeme, hele, oni mají kameny rádi, takže jim to tady našoupu. Ještě potřebuji trochu stáhnout tu půdu, takže to bude úplně dobrý, hele. Skvělý, máme všechno v zelených číslech, tady je sníh, to jakože vydržej určitý množství sněhu, že jim tam nebudeme muset dávat ohřívadlo, takže to je fajn. A potřebujeme jim teda do toho výběhu taky pořídit nějaký jako důležitý věci, to by asi bylo dobré. Je to teda vlk a pro vlka jsou tady vhodný všechny tyhle věcičky, nebudeme na nich určitě šetřit. Tady jim dáme nějaký, počkej, co tady nejde.
dražšího. Tenhle ten domeček jim tady někam dáme, třeba sem. Zároveň potřebuju určitě nádobu na vodu, táce na potravu klidně taky. Hele, a tady mají pelech ve výběhu, takhle tam mají takovýhle pěkný místečko teďkonc. Co dalšího ještě bychom je mohli dát? Tady je vodovodní trubku, jo, to by asi byla dobrá, co nějaká voda tady ještě? A hračky tam zatím vůbec žádný nemají, jo, takže takhle. Takže dámy a pánové, teď se podíváme, jak na tom jsou. Jo, jsou spokojený, ale obohacení akorát, jsou akorát nešťastní z toho, že tam nemají žádný mlsky. Ahoj pane, proč jste sem přišel? Co tam jde dělat ten týpek? Hele, co to je tady, uka? Jo. Nevím, co dělá, je to dobrý. Máte málo peněz? Ne. Hele, a tohle je taky jako řešení tady v té hře docela fajn. Než začneme opravdu hodně vydělávat, tak si klidně do začátku můžeme půjčit. Tady, pokud to tady nějak nezvořem, což se jako může stát, no už jste mě viděli jako hrát, takže prostě to budeme schopni splácat. Myslím si, že to bude úplně v pohodě. Každopádně, půjčili jsme si právě 20 tisíc, takže příště určitě můžeme to jako rozjet fakt ve velkém. Tady se mrkneme na ty zvířáky. Potřebovali bychom teď zkoumat tady toho vlka. Otevřeme si tady zoo a pořídíme si tady ještě jednou veterináře. To je týpek. A hnedka mu dáme tady pracovní oblast. Ukaž, kde ho máme, pracovní oblast. Jedna a závažné zranění. Co prosím? Veterinář. On se nám stihl ten vlk zranit. To je šmudla. A to je zrovna ten kluk? Nebo to je zrovna ten kluk? On si něco udělal? Tak ho takhle zabalili do krabice. Hele, jak s ním cupitá, honem s ním běží na veterinu. A tam se můžeme podívat, jdeme za ním. Ježíš, tady je to skvělý. Cože, to si děláš se? Ježíš, hele, takový zlatíčko nemocný, co jsi udělal? Co jsi udělal? Blaho 68. Koukej na něj. Co mu je? Hele, už zmizel, už ho opravil. To musíme příště ještě vyzkoumat, ten ho opravil tak rychle, že jsem to nestihla celý ani zaznamenat. A už ho nese zase zpátky. A je to, a je úplně uzdravený. A je úplně uzdravený, je to. To je skvělý. A tady zároveň se něco děje. Nebezpečí, tady se jim něco nelíbí a já nevím co, musíme to odhalit. Co pak je za problém? Zvíře má velké dobře, tak přivolat ošetřovatele, to už tam je. Tak snad to bude v pohodě. Nízké blaho, těžko říct, co se jim stalo bramburkám. A tyhle jsou v pohodě? Není jim zima třeba teď konc, jak začalo snít. O, je jim zima, jim rozhodně zima. Jim strašná zima. Jdeme to tady takhle nahodit, asi semka. A myslím si, že to blaho by se mohlo teda navýšit, no trošku. A co já jsem to chtěla ještě udělat? Jo, prosím vás, aby vůbec viděli na ty naše vlky, který už se mají tak strašně dobře, tak my jim tam musíme dát sklo. Bariéra, já tady označím takhle kousek a tady to vyměním za sklo. Ho! A tohle taky. A vlastně jako z té cesty, já to myslím ideální, takhle jako všecko. A když tak je tam potom poloprůhledný sklo, kdyby měli problém, to nám jako vlci každopádně dají vědět. Zvířátka, že se jim líbí. Tady ještě tenhle kousek a už na ně můžou koukat i lidi. Dámy a pánové, myslím si, že jako tyjo, opravdu dá se tohle hrát neskutečně dlouho. Máme každopádně tady vlky, který jsou spokojený, máme tamhle dvě expozice, máme tady toho prostě na ten začátek těch informací bylo strašně moc. Dneska jsem vám každopádně ukázala, co všechno tato hra vůbec jako dokáže, co obnáší a vlastně ani ne všecko. Je tam za prvý strašně moc zvířat, jak jste mohli vidět. Každý to zvířátko má jiný potřeby. Já se osobně strašně těším na ty pandy. Těším se, až budeme mít mladý. Těším se, že vám ukážu jednotlivý ty místnosti, že se budeme starat o zaměstnance, že budeme vydělávat peníze, že budeme mít obchůdky. Je tam toho fakt jako neskutečně moc, je to prostě spousta jako výzev. Proto moc doufám, že vás tato hra bude bavit, že vás bavil dnešní díl, který byl teda hrozně informační, protože prostě ten začátek, než prostě se to trošku rozjede, vyžaduje nějaký informace. Rozhodně teda mi dejte vědět do komentářů, jestli chcete pokračovat, jestli se těšíte na nový zvířátka. Podpořte video lajkem, protože tím a komentářem a já to poznám úplně nejlíp. Jestli chcete podpořit přímo mě, budu moc ráda za sdílení, protože to samozřejmě hrozně pomáhá. Stejně tak, když se ke mně přidáte na sociální sítě, tak za to budu taky moc ráda a vůbec děkuji za vaši pozornost. Jinak jste taky mohli vidět, jak se s tou hrou vlastně Predator Triton 300 poradil. Připomínám, že ho najdete v popisku videa, takže tam se určitě můžete kouknout na konkrétní specifikace. Pokud uvažujete o nějakém herním notebooku, tak já ho rozhodně doporučuju. Tak jo, těším se s vámi na viděnou u dalšího videa. Doufám, že teda nejenom u Simíku, ale i u téhleté série. A mějte se krásně. Ahoj!